Takže ještě jednou dobrý večer. K tomu hodnocení dnešního utkání, my jsme tuto dlouhou cestu vážili, řekl bych, v docela silně oslabené sestavě. Začali jsme na 16 hráčů, potom po zranění 15 a musím říct, že z mého pohledu jsme tady dlouho šahali po celkem úspěšném výsledku. Díky výbornému brankáři Králíkovi, který zachytal parádní zápas, tak jsme se furt drželi ve hře. Bohužel v těch rozhodujících chvílích nám nakonec chyběla energie a díky nešťastnému faulu našemu asi dvě nebo necelý tři minuty před koncem jsme se vlastně připravili o závěrečný tlak, i když jsme tam v těch posledních vteřinách už měli ještě nějaké zakončení, tak to tam prostě bohužel nepadlo, ale jak říkám, dneska nemůžeme hráčům vytknout nějakou sebe menší věc, prostě to tady ta parta, která tady byla dneska, odpracovala prostě na 100%. Někdy to tak je, že se to prostě nepovede, ale mrzí nás to, protože z mýho pohledu jsme tady určitě po bodu šahali, ale jak říkám, prostě nakonec jsme nedošahali, ale tohle, tady ta týmová práce je prostě cesta k tomu, aby se nám další utkání už vydařilo. No tak my jsme v dnešním zápase cedili krev, myslím si, že jsme měli velmi dobrý vstup do utkání, byli jsme dobře namotivovaní po nepovedeném zápase v Prostějově. Bohužel se nám tam nepodařilo dát gól v prvních třech minutách, těch situací tam bylo dost. Pak jsme dostali nešťastný gól, střela soupeře od modré čáry, která šla metr vedle, odražena náhodně a skončila v naší bráně, to nás poslalo dolů. Následovala chyba v naší přesilovce, no a byli jsme před velkým problémem otáčet zápas z 0-2. Celé mužstvo zaslouží pochvalu, protože pracovali na 100%. Po druhé třetině jsem v kabině cítil brutální odhodlání získat 3 body a chlapcům ještě jednou děkuju.